Pavle, to je dobrý, my už nepotřebujeme. Už jsme to vyřešili. Ty Hare! Jinak tady mi pasy, no a nic. To nevadí. Hej, počkej, mi to vyspěje. Tobě? To je celé, to je dobře. Že jo? Já ho budva nehrázím, pivo. Až to vyklazeme. Relativně jenom. Skočím do kina. Jasně. A tam mají houbu. Ale je můj Budvar. Já si tady budu pít, jako. Já jsem z Martina udělal pivaře. Dobrý pocit. Jo. Ale ten Budvar je fakt dobrý, co? Ale A jako nedal bys jisto, co? Vůbec. Než já skurva špekáčky, honem nikdo jest. Já jsem se teď úplně přemohl. Tak co teda? Ne, netoč. Tak si fakt